Vznášíme se nad českým historickým klenotem Kutnou horou. Více než historie a krásná architektura nás dnes ale zajímá moderní betonová stavba na okraji města. HPH Sailplan je továrna, kde se vyrábějí kompozitová letadla, která jsou známa po celém světě. Větroně typu HPH 304 Shark tu už několik let vyrábějí v několika typech. Od klasického kluzáku až po ty s pomocnými motory. Novinkou je i Shark s elektropohonem. Rádi bychom se něco dozvěděli o novém letadle, o dvojsedadlovém Twin Sharku, který se dokonce letos poprvé objevil ve dvou exemplářích i na závodech AZ Cup ve Zbraslavicích. Letadla vonící novotou obdivovali nejen piloti, ale i lidé z řad pomocníků či diváků na letišti. V prostorných halách už nenajdeme závěje pilin a vůně zdravého dřeva. Místo toho je zde nepřeberné množství přípravků a forem, které pomáhají letadlům ke svému zrodu z jednotlivých detailů. Je až k neuvěření, že letadlo vzniká z rolí skelné či uhlíkové textílie a spousty pryskyřice. Ale jako vždy, celek vzniká postupně ze spousty detailů, které je dobré mít všechny dokonale sestavené a připravené, než se začne trup skládat do formy. V okamžiku, kdy jsou obě poloviny trupu vylaminovány, začíná tanec s vkládáním připravených detailů. Na nic se nesmí zapomenout. Každá přepážka, každý kabel i trubička se několikrát kontrolují. Po sklopení obou polovin a zalepení je téměř nemožné napravit chybu. Po vytažení trupu z formy se hotový trup musí pečlivě zvážit. Výroba nosníku křídla, které se musí slepit z desítek provazců uhlíkových vláken, je velmi náročná práce. Po vytvrdnutí vznikne polotovar, který se musí spolu s ostatním příslušenstvím vlepit do jedné z polovin skořepiny křídla. Přesně na svých místech musí být ložiska, držáky táhel řízení a vše potom musí být sestaveno tak, aby mechanika křídla fungovala, ať je křídlo rovné nebo při vysokých rychlostech je prohnuté. Poté proběhne kontrola všeho, co má zůstat v křídle, dokonale se vyčistí vnitřní prostory a nanese se pryskyřice na obě půlky, které se pak slepí. Po vytažení slepeného křídla se nejdříve očistí od otřepů z tvrdlého lepidla. Poté se levá i pravá část křídel sesadí na přípravku tak, aby pasovaly na čepy a řízení v trupu. Na jiném místě se trupy letadel vybavují kompletní mechanikou, přístroji a překrytem kabiny. Ve finále krásu strojů dodá lakovina.
Je-li letadlo již jednou hotovo, vyzkoušeno, nezbývá, než jej dovést na letiště a složit. Pilot Jarda nám předvede koncert pro čtyři ruce a přípravky. Zkusím na to šlápnout nemetodicky. Při skládání ne vždy nejlehčích dílů letadla k sobě. Tak, aby vznikl pokud možno letu schopný celek. Teď vydám kolo. To je další. Vozejček bude tady na porci. Ono se to zvedne sám. Dobrý, kousek dozadu milimetr. Tak. Zvedni to nahoru, ta plynovka ti pomůže. Jsou-li vnitřní části křídel zesazeny a zajištěny čepy, je možné pokračovat v montáži nástavců. Musí to být rovně to křídlo. Dobrý, je tam. Zajištěno. Po zajištění nástavců má Twin Shark rozpětí 20 metrů. Výškové kormidlo se montuje jako poslední část. Tohle se jezdí na vodách, ne? Jo, to je na vodu. Lidi vodkou. Jen konce křídel se ještě doladí nasazením wingletů. Prázdné letadlo sice váží jen 480 kg, ale s palivem, baterkami, oběma piloty, spadáky a vodní zátěží může mít až 850 kg. Je tedy lepší letadlo připojit za auto a pohodlně je odtáhnout na start. Pro samostart je v trupu zabudovaný motor o 62 koňských silách. Svým výkonem stačí roztlačit celou váhu letadla na dráze do kopce, i když má vyšší trávu. Proč se firma HPH, která úspěšně vyrábí šariky, pustila ještě do dvoumístné varianty? No, aby jsme doplnili sortiment, který musíme být ještě mnohem širší než jenom základní jednomístní a dvoumístní letadlo. U dvousedadového větroně jsme viděli, že je ještě potenciál, že současnou světovou konkurenci dokážeme to letadlo udělat stejný nebo ještě lepší, než ho mají. Praprababička Twinčarka je studentská práce z Německa FS-33. FS-33 vyšlo ASA-25. ASA-25 bylo modifikovaný EB-28. A my jsme použili EB-28 centroplán a část předního kokpitu a ocelově EB-29. Ale všechno má proporcionálně trošku jiný rozměry. Jaký dolet má Twin Shark, když letí na motor? Když letíš takovým tím způsobem sám, nahoru dolů, jo, zuby, je stoupeš a pak kloužeš. Jo. Ono stoupeš 90 a kloužeš na 130, takže je to výhodnější. Tak je to asi 500 km na těch 32 litrů paliva. No to je krásné, to se dá přeletět celá republika. No samozřejmě. Křídlo jsme navrhovali celý
starý jako naše a při jeho návrhu jsme vycházeli z desetiletých statistik letání na OLC, online contest, kde jsme zjistili, že v průměru nejčastěji piloti lítají rychlostí 162 km za hodinu. A my jsme celý křídlo je navržený, spočítaný a optimálně k trupu připojený, to zná malý spor, při rychlosti 162 km za hodinu. Luxus a pohodlí předního sedadla je mi zapovězen. Nemám kvalifikaci motorových samostartů. Tento aeroplán nemá na zadním sedadle ovládání motorů, ale bohužel není opatřeno ani letovými přístroji. Yardova rozložitá ramena, laminátová škatule displeje velmi zakrývá pohled vpřed i na přístroje předního sedadla. Twin Shark si spokojeně řve a stoupe někde okolo 1,5 až 2 metrů za vteřinu. Do výšky asi 600 metrů to bez pomoci termiky přeci jenom chvilku trvá a jsem rád, že Jarda vypíná motor. Jasně vidíte, co vám chci říct. Tam se protočí, tak zasune motor. Možná to vidíš v zrcátku, jak ta vrtule tam postupně najíždí. Máš nějaký... Dívám se, natáčím to. Máš otevřený... Už. Okýnko, viď? Jo. Proto to tak hučo. A teď to zasunem. A možná tady máme i nějakou nulku. Že nás to bude nadnášet. Tak, motor zavřen. Klika svakla, dveře letí. No. Motor spadl do útra. Asi 600 metrů. Flight level je tady. Tak chceš letět? Chtěl bych si to zkusit. Tak si to zkus, tak je to tvoje. Tady, když poletíš teď trochu doprava, nad, tak tam byla taková nula lepší. Nad tam tu výšku, jak jsme stoupali. Víš to? Já ti dám klapky nula. Takhle. Trošku ještě doprava.
ještě. Rovnej. Tak, někam tam. Možná tam bude. A tam točí na 304 pod nama vlevo, vidíš ji? Jo, vidím. No, tak to je to... Vychutnávám si přesné a citlivé řízení a cítím, že s klouzákem 1:49 a pěknou obratností letadla lze zažít spoustu nádherných výletů i sportovních výkonů. Lituji, že už to krásné svezení končí.